Hlavně to přibližu mu, já to včera nepřibližovalo ani vod. Moja? Byla s tebou? Thank you.
Dobré. Yes.
Jo. To všecko nepochytá. Posuje! Posuje! Posuje!
Zastavil Pavlo. Tam to bylo. Breňo, na půlce skoro. Dobrý, dobrý. Polož na hraj. Co? A to co? Ale gola už.
Máte volného nejvyššího chlapa. Jo, že vlastně zavala toto. Sam! Asi má, on to má úplně spadlé dole. Kdo mu to navodí? Nemocnici. Říkám, Indro! Pojď sem! Začínáme určitě. Střídej! Však mu ukaz. Pojď sem! Přijdej! Ano! To si nechaj. Všemu to ukazuju čtyřikrát ukazuju. Thank you.
Thank you.
Ta. Neviděli, oni se nemuseli vidět. Ale ne, on říkal míč a dal jim. A míč byl tam, byl třicátá. To bylo teď. To úplně otočil. Úplně. Zdravíme.